FM od stěny ke stěně 5 metrů. A na pravou ruku. E, střední krok. Pracovní plus CA vlnovka od všech obloucí. Pracovní cvál a kruh jedenkrát kolem. A pracovní klus. A XC kruhy změnit. XC, pracovní cvál a kruh jedenkrát kolem. C, přímo. HK, svalové skoky prodloužit. K, pracovní cval. A, pracovní kruh. B, X, B, kruh. Behybnost, pozdrav. Jeho dokončila Jana Hudzová na koně Ocela z Jízeckého pohu u Slovan Glovice.